Aneta Laboutková po vítězství tady v prvním kole na ITF turnaji Super Cup 2018, když porazila ve třech setech českou krajanku Barboru Miklovou v poměru 4-6, 6-4, 6-2. Tak Anet, jak byste zhodnotila ten zápas? Myslím si, že zápas byl takový průměrný, nějak nic extra ani z jedné, ani z druhé strany, samozřejmě chvílema, protože obě dvě hrajeme takový spíš útočnější tenis, tak asi tam bylo pár pěkných míčů, pár pěkných výměn, ale jinak celkově si nemyslím, že by to byl nějaký úplně nejlepší zápas, nebo aspoň určitě ne z mé strany, takže nic moc, ale vítězství se počítá. Tak. První set, ten se rozhodoval v závěru, kdy vás soupeřka breakla v deváté hře, tak jak to tam probíhalo? No, já si myslím, že dneska ty breaky asi byly docela tak nějak trošku jedno, protože ona sice teda dobře podává, ale breaků bylo strašně moc, takže si nemyslím, že to bylo rozhodující, ale ten game zrovna, tam jsem měla 40-15 a pak strašně moc výhod, schod, já vím, že jsem tam dala 3 debly vždycky na schodu, což jako je úžasný úplně. A ještě nějaký nahraný míče, no tam jsem si to prohrála ten game sama a i ten game potom, ještě jsem tam měla nějaký šance, to jsem se taky prohrála sama, ale hlavně tam jsem měla 4-3, 4-3, 4-6, vlastně 3 gamy úplně zbytečně jsem jí darovala, takže to by se nemělo stávat úplně. Co jste si říkala, nebo s čím jste šla potom do té druhé sady? No, tak musela jsem se jí tady projít, trošku se vydechat, protože celkově dneska se nebyla nějaká klidná, normálně bývám klidnější při těch zápasech. Dneska jako jsem byla taková hodně nekoncentrovaná, to asi bylo možná i příčina toho, proč jsem hrála ne úplně nejlíp, takže nekoncentrovaná, štvalo mě všechno. Nějak úplně jsem si ten zápas neužívala, protože jsem věděla, že mám šanci, že můžu vyhrát a moc mi to nešlo, tak asi tím to taky bylo. Druhý set, kde se to tam zlomilo, že jste to dokázala vyhrát? Já si myslím, že tam byl důležitý ten začátek, protože jsem vedla hnedka 3-0. Tam v první game jsem vlastně nějak, že ona byla taková mimo ještě, jak byla pauza po tom setu, tak než se do toho dostala, tak tam mi ten první game darovala docela. Pak přišly nové míče, což jsem byla překvapená, že jí nesedělo, protože podává rychle a hraje agresivně a najednou jako dva gamy docela i vystřílela. Takže 3-0 a pak už ten náskok byl důležitý, až bylo to znát. Co vaše hra? Jak jste spokojená? Během zápasu tam byly nějaké hlášky vůči vaší hře, tak jak byste to zhodnotila teď po zápase? Jo, tak hlášky musí být pro diváky nějaký, aby nebyla úplná nuda, když to stojí za nic. takže aspoň něco, aby ty diváci z toho měli, tak aspoň něco tam člověk musí občas prohodit a trošku si uvědomit, že to je jenom tenis, že vlastně nejde o život a trošku to se nad tím tak nějak poznís, mě to docela pomáhá. Takže jako spokojená určitě na 100% nejsem, ale bývá to i horší občas. Na vítězství v hlavní části jste čekala 8 měsíců, tak jste ráda, že už to konečně vyšlo? Určitě jsem ráda, protože strašně moc zápasů jsem prohrála těsně, třeba i minulý týden jsem prohrála vlastně ve třetím setu a spoustu zápasů, že mi uteklo hodně, nevím, 4-6, 4-6, různě 6-7 a takhle, nevím co všechno, já si to radši už nepamatuju. Ale teďka poslední dobou hraju dobře na těch mistrákách, družstvech, ligy, všechno jako hraju docela slušně, takže jsem ráda, že to konečně vyšlo. V druhém kole vás čeká vítězka zápasu, který teď právě začíná, Magdalena Pantůčková, Pernila Mendezová, tak jak tam vidíte své šance? Tak já jsem tady obhajovala bod a rozhodně jsem si sem nepřijela pouze pro ten jeden, ale přijela jsem si sem pro víc bodů, takže šance jsou vždycky. Budete teď sledovat soupeřky? Určitě budu zafandit tady ještě Kláře, sledovat soupeřky, vyklusat, odpočinout, nějaký dobrý jídlo hlavně a připravit se na zítra. Právě myslela ty soupeřky vaše, které teď čekají. Taky, všechno budu sledovat. Tak díky a přeji hodně štěstí.